Sobre el geoprismo. My vás vítáme u dnešního videa. Od dnešního vlogu. Od dnešního vlogu, Vikinka to chtěla říct a trošku jsem mi do toho skočila. Já jsem to řekla. To je síla zvyku trošku. Já jsem to řekla. Jo. My vám přejeme krásný den a zdravíme vás a přejeme vám krásnou neděli, nebo my máme dneska neděli. A rozhodli jsme se, že vyrazíme s dětma na výlet. A frčíme do Majlandu. My jsme tam byli vlastně se švagrovou naposledy, video jste určitě mohli vidět. A teď tam jedem s tátou! S tátou, který tam s náma nebyl. Takže to. Myslíš, že bude ječet? Jo, hlavně na ty horské dráze a na tom poleně. Máme, ale víš, kde hlavně bude ječet? Nevím. Na tom jezdící nahoru a dolů. Myslíš? Jo. Mně se dělalo špatně po tom hamburgeru. No, protože jsi se nadspala, ještě si dojedla po mně hamburger a pak jsi šla tady na to. Já tě obíšla. A já už jsem si lidi myslela, že to půjde ven ten. Že půjde ven. Ježišmarja. No, máme nějak kolem 9:30, kde se tam otvírají, takže tam budeme hnedka nějak takhle po otevíračce. Takže snad tam nebude moc lidí. Maminko, já už vím, co na mě já hodím šavle. To nás vyhoděj, když hodíš šavly. Víš, to nás vyhoděj, to nemůžeš. Jdem bubinkám. Tak, my jsme na místě. Čau světe! Jdeme. Čau světe! Ježišmarja, asi jsem ohluchla na levý. Jdeme? Jo! Jo, okay. Tak jdem. Vicky, šmarja, kolik ti je? Sedm. Mně je sedm. Tak šup, jdeme. Já. Ježiš. Ale nikdo není, protože teprve otevřeli, víš? No právě. Tak já si něco koupím. Kdo? Já si koupím plišáčka. Koupí si plišáčka, jo? Já vidím. Uvidíme, jo? A nebo tričko. Nebo si koupím tričko. Tak nekřič. Ale nekřič. Chováme se s tím. Já koupím tričko. Dobrý bráško. Nebo plišáčko. To se rozmyslíš, jo? Jedna to, že... Maja! Víš, že tam je i balónky mají. Vidíš, tam je to úplně potom tak. Ty to máme, tam to špí, Maja! Tak jdem, sundáte si mikiny? Jo. Jo? Tak jdem na skřínky, jo? Hej, počkejte na nás! Těšíš se? Jo! Pojedeš jako první! Jo! Co bude dobrý? Leo! Kuk! Taky my tě vidíme a bude to bomba. No táta je z toho úplně odvařenej. Patrně, jo. Tady to bude.
Tak jdem zase na naši kytičku. Minule mě Týka držela za ruku. Proč? Protože jsme se báli. To byla říkám o malovánka. Tak pojď. A jdeme na motýly. Tak, my jsme právě byli na motýlcích. Leo, pojď sem. Kde jsi právě byl? Na motýlcích. Já jsem motýl, já lítám. Jsem motýl. Vicky to taky zvládla, vy? Byl to trošku problém, ale zvládla to. Viď? Trošku. To je žuža! Tam je to kouna, žuža! Ježišmarja. No, ještě počkáme na tátu. Mám na Kláru. Je, Leo, hezký. Toč. Vicky, jedeš proti směru. Bezpečnost především totiž. Hele, jeden aněle. Vikinka bude v prolejzačce a my budeme háčat, jak jsme tam papali. Ale já bych za ní. Tak běž za ní. Hej brácho, počkej. Hej kámo, jdi nejdřív tamhle nahoru a skoč, já si tě natočím. Skoč do těch balónků. Balónka. Ty chceš natáčet? A ti to neupadne. Ahoj. Mohla bych mami taky. Prosím. Já chvilku. Ti to neupadne, prosím, jo? Prosím. Já chvilku. Já točím tohle, tohle, tohle. To je to, Vicky, ty světí, světí, ukazujou, to je modrý. Tak, spapuč. Ty tohle podrž asi. Co tam je tak. Do toho divadla? Jo. Tak, a tohle. Leo. Pozor, skvěle. Já jdu do toho divadla. Tak, a doufám, že nás taky někdy navštívíte, teda. Doufám, že Maja Lent taky někde navštívíte, bude tady hrozně moc zábavy, takže doufám, hrozně moc doufám, že se možná tady někdy uvidíme. Tady je dětské oddělení, tam jsou dětské dětka. A tady máme takhle divadlo. Že aby taky někdy navštívil Maja Land. Tak to jo.
Jirka připomíná. Co jako? Hej, tak co ti je? To je to klapové. Paka. Hele, jede na ní. Jsem čekal, že se řekne. Já jsem taky čekala. Hned mě řekne, kdo mi dělal. Taky sedmi. Všechny je sedmi, nebo? Těžkou nohou asi. To je to. Vicky. To je, on jí dává pusu. A ona, hele. Tak šu. Já to bych si vzala, že jaký to pohlaví. To vůbec nejde. Já mám dětky vědu na nás. Vicky, pojď sem, zopakuj to, co jsi teď řekla. Co? Zopakuj to, co jsi teď řekla, kam jdeme? A s kým tam budeš? Sam. Teda, to jsem zvědavá. No pojď, jdeme. To jsem na tebe zvědavá, mladá dámo. Problém, protože děti dostaly od babiček peníze na to, aby si něco pořídili.
a měli se tady do té částky něco vybrat. Viktorka se samozřejmě vybrala, ale já samozřejmě ne, vybral se Lego, který samozřejmě je úplně mimo, takže není to super vůči dokince, jak mu na to předávám. No a nic jiného nechce. Alternativy jsou, ale ty nechce. Tak co? Co jsi vymyslel? No, co se tam podívá na nějaký časopis? Mají tam i časopisy. Mají tam dinosaurama. Tak to nevím teda. Tak co jsi nakonec vybral? Vicky má hamburgera. Jo, lístek. Tiskátka a tušku jsi si nakonec vybral s Pepou, viď? Sice to není hra, ale... Co? Ne. No prosím tě. To bláto. Aby věděl, že to je inkou. Aha, tak jo. Že to je inkou. Dobře. Tak máme už 7:15. My jsme akorát vylezli z bazénu. Já mám úplně mokrý vlasy, ani jsem se je tam nefoukala. Viktorka taky ne. A jelikož jsme byli celý den pryč. Krosan tam máš. Jelikož jsme byli celý den pryč, tak samozřejmě jsem ani nevařila, takže se tady jenom zastavil Honzik pro nějakou péču. Dneska budou mít děti fajnovou véču. Říká, že večeře. Večeři, takže budeme mít fajnovou véču. Večeři! A počkáme tady na něj. Pak pojedeme domů. Najíme se, děti se budou umýt. No a připravíme všechno na zítřek do školy, do školky. A bude to. Tak. Je čas čtení. Tak jdeme číst o mravenci a mouše. Jo? Děti si dovolali akorát s dědou, tak jdou teďko spinkat.